a ve spodu to má to samý, co je na... Já jsem si to podl do klávesnice. Moment, chat, já musím pro hadr. Dobrý, já tam měl jenom vodu, chat, já si vždycky do toho dám jenom vodu, pohoda. Kurva, to je přesně důvod, proč jsem to nikdy neukazoval, když se mě lidi ptali. Ukaž ten hrnek ze spoda. Do píči. Já 10krát se mě na to ptali a nenechal jsem se nabejtit a nechám se nabejtit sám, když se mě na to nikdo neptá. Kurva! Tak to jde do vole. Super.